Čusa se Šurika a dneska mám Šuriku se s dalším Magicraftu Smaky. Čusík. Dneska lidi se už tak trošičku pustíme do takové předfinální fáze v téhleté sérii, protože jsme si s Makinou říkali, že jsme fakt jako už tady hodně toho udělali, většinu věcí, co jsme tady vlastně udělali, tak už máme jako za sebou. No a půjdeme lidi na první věc, a to konkrétně na to, že půjdeme si stavět lidi raketu do vesmíru. Jsem to hodně zvědavý, protože ten mod nějaký, nevím, jak se přesně konkrétně teda jako reálně jmenuje, Advanced Rocketry, ten vůbec reálně neznám, to není Galacticraft, tak nás evidentně vyšoupne na měsíc, na kterém jsme ještě nikdy v životě s Makinou nebyli. Takže Maki, ten měsíc, jak jsme měli předtím, tak to byl úplně tak jako asi jiný, no. No, jak to jsem zvědavá. Uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Myslím si, že na 100%, ale dneska se do toho vesmíru ještě nedostaneme. Možná až někdy příště, třeba u Maky ve videu, ale uvidíme. Nicméně jsem na to fakt strašně zvědavý, takže lidi, vrhneme se do toho nějak instantně do toho. Tady máme celou takovouhle questlineu, Space Exploration se to jmenuje. A vypadá to, že jakoby třeba on tam, ten týpek, co má tenhle ten modpech jako na starosti, tak třeba tam potom v budoucnu tady bude chtít dávat další planety, protože tady je napsáno, že jako lesson over for now, jakože pro teď. Takže on tam možná ještě nějaký updaty bude dávat, ale to už asi my potom točit nebudeme. Nevadí. Nicméně, než se to vrhnout, začneme tím, že bychom teda měli tohleto odsvaknout, dobře, to jsem odsvakl, získal jsem za to nějaký zase 10 těch coinů. A potom tady máme, so you wanna build rockets. Musíme si vytvořit small plate presser. Takže potřebujeme piston a potom potřebujeme 3 iron ingoty. To je totálně úplně jednoduchý, takže já si tady vezmu nějaký iron a rovnou to nějak tady jakože uděláme. Potřebuji redstone jeden a pak už jenom dřevo, což mám tak nějak plus minus u sebe, že jo, nějaký, takže takhle rychle něco naděláme. Tak, já jenom doufám, že to udělám v pohodě, Maki. Jo. Teďko přemýšlím, jak se dělá piston. Jo, už zase? Jo, já jsem na tohoto hrozný dement. Ok, cobblestone nemám, takže ten si musím ještě sebrat rychle. Šup a dám tam zpátky třeba. Spíš hodně štěstí, až budeš dělat ten druhý quest. Jo? Jo. Jako, co jsem na něj koukal, tak není tak těžký, nebo aspoň mi to teda tak přišlo, jo? Jo. No. Dobře. Jako uvidíme, no. Ne. Nicméně, tohoto mám teda a potřebuji dát jenom 3 iron ingoty teda dát pod to a máme to. Já ti jdu sbírat nějaký barvivo. Dobře, ty limeový myslím, že potřebujeme. No právě. Tak, hele, tady mám teda ten small plate presser. Nevím teda vůbec, jak teda reálně tohleto funguje. Protože jako vidím tohoto věc jako poprvé v životě. Je to už taky z toho modpacku Advanced Rocketry, tak já teda možná takhle nahoru. Já nevím, jak to fakt jako lidi funguje. No, nechám to asi tady takhle, protože mám to fakt jako divný, jak to je otočený. A koukneme teda na ten druhý quest. Steel and Titanium se to jmenuje, jo. Steel is another important ingredient for in Advanced Rocketry. Aha, budeme potřebovat hodně asi steelu, lidi, jo. Musíme vycraftit Electric Arc Furnensku, což jo, jak říkala Makina, bude to trošku těžší. Potřebujeme na to 4 netherbricky, což na to koukám, tady v tomto modpacku se dá udělat to, že vypálíte netherrack a máte z toho netherbrick. To normálně Minecraftu Maki nejde přece, ne? Myslím si, že ne. Já si taky myslím, že ne. Takže já si vezmu tady 4, dám to do pece, tady pece máme tady. Jo, a já jdu hledat zelený barvivo, nebo spíše kaktus. Dobře, je to zelený přímo nebo to lime? To lime? Což je možná světlo zelený, ne? No jasný. Ok, a to se dá vlastně pomocí... A proto jdu pro kaktus, abych měla zelenou a z toho pak udělám tu limeovou. Pomocí těch kostí, viď? Ano. Ok, dobře. Tak jo, netherbricky se mi dělají a potřebujeme tam nějaký další ještě věci na to. Konkrétně teda, tady máme nějaký teda čipy. Tak začneme tady tím zeleným třeba. Na to potřebujeme 2 redstony, 1 diamant a tady máme teda nějaký pulverizovaný kopr. Takže to je úplně jednoduchý, vezmeme kopr, který tady máme. Dva tam byly, 3, 4, radši toho udělám víc. A dáme to tady do pulverizeru. Počkej, já jsem si to nevzal.
OK. Taky to, já si to tam odsvakám, ale nechám to v čestě. Jo. Tak, pulverizer mám tady, hodím ho tam, necháme pulverizovat kopr a myslím, že u toho druhýho tady circuit boardu potřebujeme právě pulverizovaný gold, takže já vezmu 4 goldy ještě. Aha. 2, 3, 4 a to tam teda taky rovnou šoupnem. Budeme mít vlastně jako všechno hotový. Takže protože jsem taky jakoby říkal, že to bude celkem jednoduchý. Jasný. Tak, pulverizovaný kopr mám, teďko potřebuji jenom jeden diamant. Co tam teda bylo ještě dále? Myslím, že jeden redstone tam byl u toho, 2 redstone dokonce. Půl blok dřevěný a ironový plát. Tak jo, takže ještě ironový plát si uděláme. Irony mám, ironový pláty už mám, tak to je taky v pohodě. Tak už jenom půl blok, tak možná by stačil i klidně i tenhle ten, ono tam jakoby nebylo daný. Když tak buď se běž vyspat, prosím, anebo, ne počkej, mám tady postel možná. Já jdu uklidně. Tak jo, asi se běž vyspat. Jo, já jen přemýšlím, kdy mám postel, nahoře, viď? Nahoře, ano. Jo, rakev. Já vlastně hledám rakev nemůžu. Poušť s tím kaktusem, no. Ale maky nahoře postel nemáme, my tady máme jen rakev. Mezi... Ne, je v přízemí. Jo, tady, pardon, já koukal úplně někam jinam. Pohodě, jinak pro mě se jde už takový ten týpek z toho portálu. Jo. Dobrý světlo. Tvůj kamarád z portálu, který ti tam vždycky chce vytáhnout, že? Ahoj, maky. Ano. Tvůj největší fanoušek. Švocas. Boha. Tak, ok, já jen přemýšlím, co tady teda takhle nechám, třeba toho to vyhodíme, tak ničemu nepotřebujeme. No a dáme to nějak dohromady, vezmu si ten redstone, ten už mi jediný myslím, že chybí, takže 2. A ten diamant mi taky, lidi, by the way, jo, vím o tom, že mám strašně moc věcí u sebe, že toho je strašný. Právě jsem našla lovce upíru. Oh, super. Je, bych se mohla najíst. Těch backpacků, WTF. OK, zajímavý. No, já tady teda si naházím nějaký věci teda jako do té čestky a vezmu si jenom pár těch věcí, které opravdu reálně potřebuju, protože mám strašně moc věcí u sebe. Je to až šílený, že se v tom sám momentálně jako i nevyznám, co tady vůbec reálně mám nebo nemám. Pulverizovaný gold, dobře. A copper mám taky u sebe. Tak, super, hele. Tady mám ten diamant, redstony a myslím si, že mám teda snad všechno. No, já si to tady možná... asi nevyhledám, no nevadí, takže to bylo takhle, takhle, diamant. Je, kyklop. Kyklop. Maně, v tom biomu, co my vlastně bydlíme, tak on je celkem jako fakt hodně rozsáhlý. Hele, další kyklop, tady jsou dva. Jo. Vedle sebe, no. Nebo spíše takhle. Nemají tu svoji kopuli, ale jenom tady stojí, chudinky. Jo. OK, hele, mám teda první ten circuit board, teďka uděláme ten rovnou ten druhý, takže na to potřebuji taky diamant a 2 redstony, takže to jenom ještě seberem. Vlastně my jsme v této sérii toho kyklopa ani neporazili, když to tak vezmem. Ono to je taky i bezvýznamný, mi přijde tady zrovna. On jako ten kyklop stejně nic moc nedá. A parchant, on mě kousnul had. Co? No. Jsem pojznutá. Ale zrovna myslím si, že na tomhle tom místě jsme tady bojovali s těma velkýma vlkama, jak tady byl. Jo. Hmm. Takže makina dneska tady nějak jako, že to tady proskoumává nově zase. Tak jo, spíše hledám poušť. A teďka si říkám, jo vlastně, proti kvůli tomu kaktusu. No, ten kaktus. Dobře, tak, hele, mám teda oba dva ty circuit boardy, takže to bychom teda měli. Co teďko k tomu teda dále jenom vytvořit zase? Hele, další kyklop. Dobře. User interface, to je na to, jak makina říkala, teda, že potřebuje teda to kaktusový barvivo. Takže potřebujeme tady tohleto, tu světle zelenou. Aha. A potřebujeme i glowstone dust, takže já se v rychlosti radši kouknu, jestli máme glowstone dust. Beru víc kaktusu. Jo, koukám, že glowstone dust nemáme. Takže to asi já budu muset v rychlosti skočit teda do nedru. No, nevadí, nicméně. Magma cream ten potřebujeme taky. A dávám si tady radši checkpoint. Ok. Nebo waypoint, ne checkpoint. Dobře. Magma cream, jak jsem říkal, tak ten potřebujeme taky, protože to je tady kvůli tomuhle tomu nějakému heatproof briku. Takže potřebujeme jeden brick. Konkrétně úplně celý jako udělaný, jo. Aha. Mám takový dojem, že jsme tady akorát měli nějaký jako ty kleje, ze kterých by se to... Chceš tady mám klej? Já jsem zrovna tady mám klej. Mám maky. Nebo mám tady tu terakotu.
Není potřeba. Dobře. Mám přímo klej. Tak, akorát ho nechám teda vypálit, jenom kdybychom tady teda samozřejmě měli koul. Tak já si tam teda hodím. Nechám tam celý rovnou stack, stejně to tady furt používáme, takže to je jedno. No a já mezi tím jdu asi teda do toho nedru. Protože mi stejně nic jiného nezbývá a jen přemýšlím, Maki, kde máme nether portál. Tam... Dole někde, nebo někde stranou, víš, že ho máme. No, hele, už jsem zase tady. Okej. Okay. Počkej, tak já to dám vypálit. Ne, tam, Vendo, koukni na mě. No. Tam tím směrem. Jo, až. Pravda. Protože já jsem úplně totálně zapomněl, že jsme byli v nedru úplně totálně lidi na začátku a já vůbec teďko fakt třeba nevím, kde prostě ho máme, jo. Ten portál. Mám u sebe nějaký jídlo? Počkej, ještě se kouknu, kdyby náhodou. Počkej, teď jsem ho slyšel. Jo, to je Twilight, to nic. jídlo žádný u sebe nemám, no tak to je celkem na prd, to já si ještě nějaký teda naberu. Na bílodě už jsem teda v nedru a mám u sebe teda, nevím co to je, persimon. Maki, co je sakra persimon? To jo, tak to ti neřeknu. Je takový oranžový a nikdy v životě jsem to snad asi v reálu neviděl, no nevím. Je to, mi to připomíná prostě jak mandarinku. Tak je to mandarinka. Je to mandarinka, lidi. Musíme někde sehnat nějaký glowstone. Což možná trošičku asi bude problém, protože tady žádný teda reálně vůbec nevidím. Mně stačí dva glowstony, jako jo, takže... tohle to možná bude fakt jako problém, ještě se mi to tady dokonce začíná i lagovat, protože ten... nether je taky jako celý zmodovaný. Aha, super, někdo tady po mě hází, jo, super! Creeper po mě hází DNTčka, skvělý, díky kámo, já mám creeperovskou hlavu! Jo, to můžeš získat, no. Potřebuji mít k něčemu? Nevím o tom. Takže asi ne. Takže ji mám má vyhodit. Asi jo. Ani na dekoraci nechcem. No, asi ne, počkej, já se kouknu, jestli máme glowstone doma. Já jsem ho tam neviděl. A koukal jsi do čestky z nedru? Právě. Aha. Tam jsem právě koukal. Když další creeper je po mně. Běž do háje. Tak jo, fakt tady není. Zapalovači, běž do háje. A dokonce pak jdou po mě i ty vlci, nějaký ohnivý. No. Tak jsme lidi asi v řiti, možná za chvilku chcípnu. I nějaký ty duchové už po mě tady běžej, no je. Jestli se mi zničí pan Špička, tak tě zabiju. Máš novýho pana Špičku? Ne, už mám z poloviny zničený, musím se opravit. Aha. Já jsem si právě říkal, že máš snad novýho, jo. No já si ho furt jenom vylepšu. Cípni, dobrý, máme zabitý. Tak, OK. Co jsem z něho získal? Sulfur, aha, no tak to nepotřebuju. No, já prostě ten glowstone prostě potřebuju sehnat, jako to bude jednoduchý snad, neříkej mi, že to bude tak těžký, jako tady sehnat prostě dva podělaný glowstony. Očividně asi ano. No co tím to tak vypadá. OK, jsem tady. Jinak mi teďko padl... Vítámhle glowstone pod náma. Ale chápu, je to těžký se tam dostat. Jo. Jinak z nějakého psa mi tady padl jeho jazyk. Fuj. Jo, je to hnus. A za mnou šel před chvíličkou vydrskal, je to, no nicméně utek se mu. Tady by něco mohlo být, prosím. No, to by dával logiku. Jo, tady by mohl být. Ten nahoře. Ha! Dobrý. Co pak? To je to velmi nebezpečný, už se creeper! Dobrý, po něm. Jo, magma slime, pěkně. Tenhle ten je nejblíž, tak já jdu po něm. Musíš se nechat, že tady je to fakt nebezpečný. V tom nedru tady je to fakt šílený, jako co si budem. Já utíkám po masu. Maki, běž možná k tomu portálu. Poprosím tě o to. Ten už je daleko. Tak se prosím k němu dostaň zpátky. Jako, já tady nemám ty waypointy. Co jsem měla? Ne. Ne! Víte, že jsme trošku v řiči, teda. Dobře, budu přiznal. Doufat, že přežiju tu cestu zpátky. Já taky ne. No. Tak to jsme oba dva v řiči tady, ne, ale já jako... se tam vracím. Dobře, řekni mi, až tam budeš. No, tak to bude za dlouho. Ježíš. Do hajzlu. Já vůbec třeba nevím, odkud jsem přišel. Já se tam blížím, ale hořím. Já možná tady tady, počkej, možná. Pes, přítel člověka. Ne, to se zrovna tady není.
tam skoro budu. No, nechám to tady lidi, nebudu to řešit. Ok. Portni se. Ok. Jsem tady. Zdrháme. Co to je? Co to jde za tebou? Nevím, neotáčím se, běžím. Já jsem to zabil, víš, ne. Ale jako já celý hořím, takže doufám, že přežiju. Byl nějaký kozel. Jo, fuj. Maky, já umřu. Jdeme tam. Do portálu, rychle, já zhebnu. To si děláš srandu, já jsem chcípnul. Já se portla. A já jsem se portnul. Taky. Ale chcípnul jsem. No tak to je úžasný. Takže Klaus to máš? Jo. Jdeme zpátky. Dobře. Rychle zpět, Maky. Utíkej, co ti nohy stačej. Dobrý, jsme tady. Rovnou můžu já, že home. A můžeme zase na tom lidi začít pracovat. Díky bohu za to. Tohle to bylo velmi, velmi vyčerpávající. Jo, když se tak vezme, tak když se kneš od toho portálu na ten náš barák, tak jsme taková jako džungle. Díky těm mým stromům. Jo, no. Počkej, jak se tady dělá brick, ta kostka, jakože brick. Nevím, koukni se. Jo, aha, pomocí 4 a já jsem to chtěl dělat pomocí 6, ta 8, 9, sorry. Dobrý, mám to hotový. Jo, jinak tady máš to barvivo. Jo, děkuju. Super. Tak jo, tak se rovnou do toho můžeme vrhnout. Heatproof bricky, bloky mám. A co nám ještě zbývá? Já myslím, že už nic moc. Copper ingot a user interface, jo, to potřebujeme udělat. Takže 2 glowstony, 1 redstone, glass pane a tyhle ty limey. Takže takhle, jeden. Jo, Maky, tady máš tu creepovskou hlavu, jestli chceš. Jo, nechci. Už jsem tě jistě nehodil. Nedávej mi to. Vem si to. A, takže tohle. A potřebuju ještě, já vím, že ještě něco potřebuju, já nevím, kde reálně co. Jo, ten copper ingot. Ten chci. Tak jo, koprovej ingot máme tady jeden. Aha, no, 3 jsem si tam takhle vzal, nevadí. Tak, ok. User interface, jak se to přesně kraftí. Redstone, takhle 2 glowstony. Co děláš, Maky? Já opravuju si pana špičku. Dobře. Dělám to správně? Jo, a tyhle to barvivo. Tak, super, user interface už mám. A myslím si, že to už asi můžeme dát dohromady. Jo. Myslím si, že už mám asi jako reálně všechno, takže bych to mohl nějak teďko dohat dohromady. Jenom kouknu na to, jak se to přesně kraftí. Nebo takže bricky, nebo jakoby nether brick. Mám. Dáváš do rohu 4. Uprostřed je ten heatproof brick. Aha, je tam. Nahoře máš to černozelený. Jasně. Dole máš copper ingot. Mám. Vpravo máš ten zelený. Jo, tady máš ten žlutý. A vlevo je žlutý. Tada! Mám to. A dostaneme za to jenom coiny, jo. No, je to jaký naprd teda, trošku to taky nechápu. Hele, Electric Arn Furnenska, bohužel, což trošku jako fakt nechápu, když do toho chce pravým tlačítkem vlézt do toho, tak to nejde. Aha. Tak trošku jako nechápu, k čemu teda ten mod je, no. No, nevím. Nicméně, teď si můžeme udělat holoprojektor, což je handheld hologram, který nám umožní vidět jako projekce nějakých určitých staveb. Možná. Takže bychom si mohli udělat hologram. O, optický senzor, potřebujeme 3 redstone a ironový plát. Optický senzor se dělá pomocí glass paneů, goldovýho plátu a glowstoneu. Dobře, tak to je totálně jednoduchý, takže já udělám rychle jeden plát ze zlata. Jo, to už ti dělám. Jo, tak super. A ty glasspejny máme teda... Jo, Maky nám to tam dej vyhodila. Glasspejny máme tady, takže 1, 2, 3. Máš to? Jo, v tom stroji. V tom stroji? V tom okay. Stroji, já tady pak koukám na ten další stroj, nevím na co to je, ale budeme potřebovat... Ty stejný černozelenou destičku, zelenou a žlutou destičku, co se teďka tvořilo. Dobře. Tohle to není tak těžký. Senzor se dělá glowstone, takhle jasně. Já jsem zase zapomněl, jak se to přesně dělá, takhle.
Glowstone dust máme tady. A glass painy. Mám jenom jeden, takže potřebuji ještě druhý. Takže ještě potřebuji tady glass painy. Raz, dva, tři. Dobrý, díky. Ty hodíme sem. Tohle sem. A tohle sem. Tak, tohle to mám. Tak, senzory máme hotový. Redstone. Maki, hodíš mi prosím redstone? Jo. Dva jenom. Děkuji. Iron ingot a jo, celý stack jsme ho dělali, dobře. No jasný. Tak, hele, mám teda holoprojektor, takže super. Ano. Nevím, jak to teda reálně funguje. Shift plus right click, open machine selection interface. Cutting machine. Dobře, nevím, máme tady small plate presser. To tam ani není. Electric iron furnace, to tam taky není. Tak trošičku teda reálně nechápu, k čemu teda ten holoprojektor teda je. Shift, scroll, moves. Hele, fakt nechápu, k čemu teda ta věc je teda jako. No, nevadí, nebudeme to řešit, máme holoprojektor nějaký, takže splnili jsme další quest, super. A máme z toho dokonce nějakou ještě lepší maky, koukej, co mám. Jo, já to mám taky, ale nechci to otevřít, nebo bojím se to otevřít. Hele, možná z toho dostaneš jako jen nějakou věc, protože když budeš držet shift no. A right click, tak to otevřeš v ruce a dostaneš to do ruky. Schválně. Jo. Station light jsem dostal. Jaký světlo. Je? Fakt, že jdu světlo. Čekaj, tak já to taky otevřu. Je. Co máš? Nějakej sheep. Sheep. Sheep je 16, čum nějaký modrý. Kvíty jsem ještě neviděla. Ukáž, počkej. O, ale jsou hezký. No, přečti si to sám. O, cerulean arrow. A vypadá hezky, jsou hezký. Okej, tak tohle to máme hotový. Jinak koukám teda basic infrastructure 1. Pak tady máme 2, 3, 4. A 5. Tyhle ty questy lidi musíme všechny prostě kompletně udělat, abychom se pomalu jestli dostávali prostě k té raketě. Bude to bohužel teď jako docela jako otrava dělat tyhle ty questy, ale pokud si na to třeba předpřipravíme nějaký určitý věci, jako kdybychom si s Maky předpřipravili prostě na jedno video, přesně ty kraftící věci a pak jsme to dávali do toho craftingu, tak bychom to mohli celkem rychle udělat. Ale to budeme asi dělat asi až příště, protože dneska asi zase ty další věci, ty stýlový pláty a takhle, to zase budeme se tady schánět takovou dobu. To bude jako docela nadlouho, viď Maky? Jo. Takže asi tak lidi, myslím, že to dneska ukončíme. Máme takový menší úvod prostě do raketového inženýrství, chápeme se. A příště bychom to teda nějak si předpřipravili, aby to bylo trošičku rychlejší a nedělali jsme se tady s tím prostě takhle hrozně dlouho. Tak jo, zatím a čus. Čus.